V říjnu se rybám vrací téma starých okovů a pout a ačkoliv jste možná už takový rozradostnění a chcete se pustit s vervou do zbytku letošního roku, tak je tady malé pozastavení, které je ale spíše vnitřní. Něco vám zabrání, náhle vzniklé pochybnosti. Pokud tu někdo žije v nevyhovujícím prostředí nebo s člověkem, který mu obrazně v nějaké té oblasti života nasazuje ty okovy, tak se může stát, že to bude hodně skřípat, vadit a že tam mohou být i viditelné spory a hádky. Je důležité být sám sebou a pro tentokrát právě ta vaše vnitřní rebelie, to, že se chcete obhájit, bude činit problémy tam, kde byste se podle druhých měli stáhnout, sednout si do kouta a přizpůsobit. Jako nejrizikovější mi tady v tomto směru přijde pracovní oblast a pak různé druhy praktické životní spolupráce, smluv, nebo třeba i vztahy, které jsou na tom praktickém základě založeny, kde není z nich úniku v podstatě kvůli nějakým vnějším okolnostem. Máte šanci se prosadit, zejména když navrhnete něco, co povede ke zlepšení situace. Nejen pro vás, ale i pro toho protivníka. Takže to chce trošku chytrosti a pevné, hodně pevné nervy. Nebo si jenom přenastavte své hranice tam, kde jsou probourány. Opravte ty díry. A ten protivník možná pochopí, že tam už ne. Tam, kde půjde o city, tam budete spíše ochotni se přizpůsobit z lásky. Ačkoliv, pokud to tak bude, tak stojí za úvahu, jestli to ještě je láska a není to spíše lpění a nějaká forma připoutanosti. A zase jsme tady u těch pout i znova u těch vztahů. V říjnu je dobré se podívat na svůj život jinýma očima, probudit se, pozastavit se. Je čas jít dál, ale ještě to může být pro některé ryby nutnost změnit směr nebo změnit účastníky svých zářijových plánů, aby s vámi tady mohli jít dál. Říjen, listopad, prosinec, další rok. Co není úplně jasné, tak do toho se teď nepouštějte. Říjen může částečně stížit ty kroky, které jste začali činit, ale na druhou stranu někdy se to všechno vyčistí od zátěže, která by vás později tak jako tak táhla dolů. Takže vlastně dobrý měsíc. Tak si užijte co nejlépe a hodně štěstí.